Vážení diváci, v tomto dokumentu, který jsem si pro vás připravil, bych vás rád seznámil s polním dělostřelectvem, které sehrálo v celém průběhu americké občanské války u obou protivníků klíčový význam. V dokumentu nazvaném Bull Run 1861 aneb Cesta k americké občanské válce jsem se tímto tématem nemohl podrobněji zabývat a tak jsem se rozhodl mu věnovat celý samostatný dokument. Ve 4dílném dokumentu o bitvě u Seven Pines byla již činnost baterií zmíněná, zvláště pak při obraně federálních obranných linií, ale opět ani v této sérii nebylo možné zmínit celou řadu parametrů či účinnost jednotlivých typů používaných děl. V tomto dokumentu se proto dozvíte mnoho informací o vývoji dělostřelectva v průběhu konfliktu, typech jednotlivých zbraní, informace o jejich výrobě, střelivu a také nutném vybavení i organizaci, která velmi ovlivnila vývoj i u ostatních evropských armád druhé poloviny 19. století. Podobně jako v ostatních dokumentech nebudou chybět ani příběhy přímých účastníků. Vývoj dělostřelectva ve Spojených státech byl ovlivněn hned několika konflikty. Pokud pomineme válku za nezávislost probíhající v letech 1775 až 1783 a také druhou americkou válku s Británií z let 1812 až 1815, stala se významným předělem až mexicko-americká válka z let 1846 až 1848. Než však tento konflikt propukl, vznikly v armádě Spojených států během 30. let 19. století snahy sjednotit systém ráží i materiálu k výrobě děl. Samotný systém vycházel především z britského a opíral se především o 6, 12, 18 a 24 liberní kanóny a houfnice, kdy hmotnost kulového projektilu v librách odpovídala zmiňované ráži. Jinými slovy, 6liberní kulová střela měla hmotnost 6 liber, tedy asi 2,7 kg. Systém ráží se tak ustálil, ale velký problém vznikal s materiálem určeným k výrobě hlavní. Třebaže bylo zvykem v evropských státech odlévat hlavně kanonů převážně z bronzu, na území Spojených států bylo zdrojů čisté mědi potřebné k výrobě této slitiny, tvořené z 90% právě mědí, velmi málo. Proto konstruktéři si pohrávali s myšlenkou začít vyrábět hlavně z železné litiny, které bylo v zemi dost. Nicméně tento materiál při tehdejším technologickém postupu výroby nebyl tak kvalitní jako bronz a neměl požadovanou pevnost, o čemž se přesvědčil nejeden dělostřelec již během testů nebo v pozdějším konfliktu. Na druhou stranu bronzová děla nemohla střílet tak rychle, protože přehřáté hlavně se mohly začít deformovat. Naproti tomu hlavně z železné litiny se nedeformovaly, i když v kritickém momentu pnutí mohly popraskat, ale na druhou stranu byly cenově přijatelnější. K prvním neúspěchům železných 6liberních kanónů vzoru 1818 došlo již roku 1827, kdy při zátěžových testech jejich hlavně popraskaly. Protože v této době bezprostřední konflikt nehrozil, bylo rozhodnutí o použitelném materiálu pro výrobu neustále odkládáno, a to až na rok 1840, kdy byly do evropských sléváren a manufaktur poslány komise, které měly získat klíčové informace o kvalitě kovů a technologickém postupu výroby. Když se komise vrátila, byla vypracována zpráva, která jasně definovala, že bronz by měl být jediným vhodným materiálem pro výrobu děl i houfnic. Zpráva však byla pouze informační a měla tedy sloužit jen jako doporučení, což znamenalo, že se železná litina k výrobě děl měla nadále používat, nicméně zatím jen u 6liberních děl. Těžší typy kanónů a houfnic od ráže 12 liber a výše pak měly být vyráběny výlučně z bronzu. Ve stejném roce pak byla také přijata koncepce nových typů lafet, které měly být vyráběny podle francouzských odlehčených vzorů oproti britským, které se zdály být těžké a tedy i špatně ovladatelné. Kolesny s muničními bednami byly opatřeny kovovými madly, které umožňovaly obsluhám si na ně během jízdy sednout, držet se jich a lépe je i přenášet. Vedle kolesen přijaly baterie také nové typy vozů a mobilních kováren, které umožnily péči o tažná zvířata a umožňovaly provádět základní opravy poškozených částí. Prvním konfliktem po těchto přijatých změnách se stala zmíněná mexicko-americká válka z let 1846 až 1848, ve které se naplno osvědčily lehké 6liberní kanóny a také 12liberní houfnice. Mexičané tedy převážně používali 4, 8 až 16 liberní kanóny,
které byly na bojišti méně efektivní oproti americkým lehčím 6liberním, které naproti tomu mohly velmi snadno měnit svá postavení. Nicméně na druhou stranu je třeba říci, že si mexické dělostřelectvo nevedlo špatně, ale koncepce vedení baterií spolu s používáním plných měděných koulí, které měly za letu malou úsťovou rychlost a tedy i dostřel, představovaly pro jednotky Spojených států daleko menší riziko. Tento konflikt v Američanech naplno posílil víru, že v případném budoucím konfliktu bude dominovat na bojištích právě lehké mobilní dělostřelectvo, zatímco těžší 12liberní houfnice budou spíše sloužit k obléhání pevností či případné palbě proti útočící pěchotě. V době propuknutí americké občanské války se ve zbrojních arzenálech a pevnostech nacházelo 4167 děl různých ráží včetně těch nejtěžších, z níž však pouze 163 patřilo do taktické kategorie lehkého polního dělostřelectva, přičemž pouhých 35 se nacházelo na území států konfederace. V té době státy Unie zastávaly koncepci obrany, což znamenalo, že hlavní prioritu představovalo tehdy těžké pobřežní, obléhací a pevnostní dělostřelectvo, ale i palubní děla umístěná na palubách federálních plavidel. Všechny typy kanónů, které byly za občanské války používány, odpovídaly 3 typům zbraní podle jejich konstrukce a způsobu střelby. Prvním typům lze přiřadit právě většinu polních kanónů, které se vyznačovaly obvykle delší hladkou nebo drážkovanou hlavní s možností použití základního náměru omezeného pouze několika stupni, v maximu však do pouhých 5 stupňů. Tyto stupně obvykle ovlivňovaly celkový dostřel kanónu. Polní kanóny byly používány pro přímou střelbu na pěchotu nebo opevněná postavení. Díky nízké elevaci však posádky pevností nedokázaly obvykle ohrozit a tak mohly být použity většinou proti útočící pěchotě. K účelu ostřelování posádek pevností měly sloužit houfnice, které měly obvykle kratší hlaveň s možností většího náměru, přičemž dráha střely, jako na této ilustraci, umožňovala šikmý úhel dopadu střely, což bylo vhodné například při obléhání pevností nebo opevněných postavení. Houfnice šlo dobře používat i proti útočící pěchotě, ale pouze na omezenou vzdálenost. Naproti tomu těžké obléhací moždíře sloužily výhradně k nepřímé palbě na opevněné cíle. Díky velké elevaci, krátké a mohutné hlavně nemuseli nutně používat velkou prachovou náplň, protože jejich účinek spočíval především v pádové rychlosti projektilů. Jejich účelem bylo pouze bombardování vnitřních prostor pevností, ničení obranných postavení či bráněných měst. Pro přímou palbu proti pěchotě nebyly uspůsobeny a proto nebudou dále zmiňovány. Podobně na tom bylo i pobřežní dělostřelectvo, zahrnující kanóny největších ráží. Tyto zbraně však byly téměř vždy omezeny svou hmotností a tedy i možností přepravy po velmi špatných cestách. Proto v klasických polních bitvách být použity nemohly, vyjma některých statických postaveních, jako například u Dewey's Bluff, kde však obrana byla posilována běžnými polními kusy. Ještě než zmíním jednotlivé typy polních kanonů a houfnic používaných během americké občanské války, začnu nejprve tím, že zmíním jednotlivé typy střeliva, které jsou pro pochopení následujících informací důležité. Názvy projektilů budu také uvádět i v anglických dobových výrazech, protože čeština, jinak bohatá na výrazy, nemá pro ně bohužel odpovídající překlad, čímž vzniká tendence některé typy slučovat do společných kategorií, což úplně neodpovídá jejich charakteristice. Pokud by vás toto téma zajímalo více a chtěli si přečíst nějakou původní literaturu z 19. století, na tyto termíny nevyhnutelně narazíte a proto je nutné je znát. Ve standardních příručkách federálního dělostřelectva z roku 1860 byly standardně popsány 4 typy střeliva. Prvním typem byla klasická litá dělová koule, takzvaná solid shot, anebo také smooth bore ball. K tomuto typu v podstatě není co dodat, protože se jednalo o historicky nejstarší typ používaných střel již od doby prvních palných zbraní. Litá dělová koule, obvykle vyráběná opět z železné litiny, byla pevná a její účinek spočíval především v přímém zásahu cíle, kdy byla využívána především kinetická energie střely. Její hmotnost, uváděná v librách, určovala zároveň i ráži kanónů, ke kterému náležela. 6liberní dělová koule měla tedy hmotnost asi 2,7 kg, zatímco 12liberní 5,4 kg. Dělové koule se používaly k ostřelování cílů od 300 yardů do maximálního možného dosahu kanónu. V muničních bednách byly kulové střely zastoupeny
obvykle v poměru 1/2 celkového palebného průměru. Pokud tedy bylo v muniční bedně možnost uložit až 50 kusů střeliva, byly kulové projektily zastoupeny až 25 kusy. Během americké občanské války se odlévané koule standardně připevňovaly tenkými lamelami za pomoci hřebíčku k dřevěnému vodícímu sabotu, který zároveň plnil funkci ucpávky. Na konci sabotu, opatřeným drážkami, byl pak připevněn provázkem flanelový pytlík s prachovou náplní odpovídající vypočtené hmotnosti střely pro danou zbraň. Celý projektil se pak do hlavně vkládal společně. Při výstřelu prachový pytlík shořel a koule, která byla tlakem exploze zbavena lamel a sabotu, mohla pokračovat volně ke svému cíli. Jak byly postupem času zaváděny do výzbroje další moderní typy kanónů s drážkovými hlavněmi, začaly se objevovat ve výzbroji nové modernější typy plných projektilů, které tvarem připomínaly moderní granáty. Ty jsou v originále nazývány obvykle Rifled Projectile a byly rovněž vyráběny z železné letiny, ale jejich účinnost byla někdy diskutabilní, protože se za letu díky snižující se kinetické energii začaly převalovat a neměly takový dostřel, jak bylo původně zamýšleno. Přesto s nástupem moderních typů kanónů se používaly stejně hojně jako běžné koule pro kanóny s hladkými hlavněmi, a to po celou dobu trvání konfliktu. Vodící saboty pro drážkované kanony byly navrhovány tak, aby flexibilně zapadaly do drážek hlavně. Počet drážek byl pak dobře patrný na projektilu. Dalším typem střeliva byly kulové granáty, nazývané v terminologii shelly nebo také common shelly, tedy obyčejné nebo standardní, třebaže variace vzhledu se často velmi lišily. Ve většině případů se však opět jednalo o kulové projektily, které však byly zcela duté, aby mohly být naplněné střelným prachem a opatřeny roznětkou. Podmínkou však bylo, aby plášť takové střely byl natolik silný, aby snesl přímý náraz, například do dřevěného stavení nebo domu či zemního valu opevnění, a nedošlo přitom k jeho zdeformování. Shelly byly opatřeny roznětkami, které měly prachovou náplň iniciovat a plášť střely tak velkou silou roztrhat na menší fragmenty. Čas exploze projektilů byl regulován nastavením roznětky, o kterých ještě bude řeč. Stejně jako plné projektily byly i shelly označovány hmotností v librách. Připevňování k dřevěným sabotům pro kanóny s hladkou hlavní bylo stejné jako u běžných kulových střel, tedy opět s pomocí lamel, které byly k sabotu přibity hřebíčky. Pytlík s prachovou náplní byl připevněn k sabotu. Shelly byly odpalovány přibližně do vzdálenosti 1000 yardů, tedy asi 900 metrů. Třetím typem střeliva byly šrapnely nebo tzv. Case shoty. Jednalo se tedy opět o dutou litinovou střelu, která však oproti shellu měla o něco tenčí plášť, nicméně ne tak tenký, aby mohl být poškozen při výstřelu nebo dopadu. Střela byla naplněna kulemi z mušket nebo kousky sekaného olova, které byly zality sirnou pryskyřicí a ve středu opatřeny dutinou pro prachovou náplň o hmotnosti přibližně 125 gramů, která po iniciaci za pomocí roznětky měla celý šrapnel roztrhat na kusy, přičemž větší části pláště, včetně kulí nebo sekaného olova, se měly rozptýlit do širokého okolí. Tento druh střeliva byl tak obzvláště nebezpečný pro útočící pěchotu, která těmito střelami byla ostřelována na vzdálenost od 300 yardů do 800. Ve 12-liberním náboji mohlo být přítomno až 76 kulí do mušket, ale obvykle jich bylo méně v závislosti na ráži, tedy hmotnosti střely. Podobně jako u předchozích typů byl i šrapnel opatřován dřevěným válcovitým vodícím sabotem, který sloužil jako ucpávka v hlavni. V horní části byla vysoustružena jamka, aby do něj mohla kulová střela lépe zapadnout, a spodní část byla plochá. Šrapnel byl opět k sabotu připevněn lamelami z tenkého plechu a připevněn hřebíčky, aby spolu obě části lépe držely a mohla být k nim přivázána i prachová náplň ve flanelovém pytlíku. Při výstřelu se lamely roztrhaly, sabot odpadl a šrapnel s nastavenou roznětkou pokračoval dál v letu ke svému cíli. Šrapnelová munice nemusela být vždy spolehlivá, proto se používaly také i jiné druhy střeliva. Mohlo se stát, že šrapnel díky špatné roznětce explodoval ve vzduchu dříve nebo později a cíl tak přelétl. Pro vadnou roznětku, což bývalo ještě častější, nemuselo k explozi šrapnelu vůbec dojít, anebo iniciace prachové náplně šrapnel roztrhala jen částečně a některé kule, slepené pryskyřicí, zůstaly přilepené k velkému kusu pláště, takže účinnost šrapnelů výrazně klesala.
Byly i případy, kdy dělostřelcům došlo kartáčové střelivo a jediné, co jim zbývalo proti útočící pěchotě, bylo nasadit pouze šrapnely. Roznětky byly proto odstraněny a odpalované šrapnely byly iniciovány přímo v hlavni tlakem rozhavených plynů po výstřelu. K explozím pak docházelo téměř v zápětí jen několik metrů od hlavní kanónu, přičemž celý prostor byl zaplněn štiplavým sirným zápachem hořící pryskyřice. K takovému nebezpečnému použití došlo například v bitvě u Seven Pines 31. května roku 1862 během odrážení konfederačního útoku Whitingovy divize. Vedle kulových šrapnelů pro děla s hladkými hlavněmi byly pro drážkové kanóny vyráběny speciální kuželové šrapnelové projektily, které svým způsobem předznamenaly budoucí vývoj dělostřelectva druhé poloviny 19. století. Jejich specifikem byly stále více sofistikovanější roznětky, jejich spolehlivost byla velmi vysoká a měly na bojišti velký účinek. Princip použití těchto projektilů však v tomto případě zůstával stejný a projektil měl explodovat nad postupující masami pěchoty protivníka. V jejich případě byl flanelový pytlík obsahující prachovou náplň vkládán do hlavně odděleně. Kvalita šelů a case shotů byla u obou protivníků velmi rozdílná. Zatímco armády Unie měly k dispozici velmi kvalitní materiál, státy konfederace byly na tom podstatně hůře. Kapitán konfederačního dělostřelectva A.P. Alexander, kterého jste mohli vidět i ve filmech Gettysburg nebo Bohové a generálové, v podání herce Jamese Patricka Stewarta celkovou situaci v roce 1861 okomentoval slovy, cituji: Naše šely a case shoty pro kanony s hladkými hlavněmi často explodovaly předčasně, zatímco naše drážkové granáty padaly všechny k zemi dřív, než mohly dosáhnout cíle. Pro svůj malý dostřel a spolehlivost byly více než bezcenné. Zlepšení jsme docházeli postupně, ale nepřítel byl vždy daleko před námi, jak v dělostřelecké munici všeho druhu, tak i kvalitě a počtu děl. Poslední skupinou, uváděnou v dělostřeleckém manuálu, byly tzv. Kartáče. Čeština pro ně používala jen tento výraz, ale v armádách Unie a Konfederace byly používány celkem dva typy, pro které čeština nemá přesné označení. Do první spadají tzv. Grapeshoty. Když se protivníkova pěchota začala přibližovat blíže k postavení dělostřelců, přišel obvykle rozkaz zahájit palbu z grapeshoty. Tento typ střeliva byl velmi účinný. Jednalo se o větší kulové projektily, které byly k sobě připojeny kruhovými kovovými patkami, které byly k sobě připojeny kovovou tyčkou se závětem, tak, aby u sebe pevně držely a kule nemohly při manipulaci vypadnout. Mezi horní a spodní kovovou patku se také dávaly i prstence nebo další patky s otvory, aby do nich kule lépe zapadaly. Protože byly tyto střely obvykle těžké, bývalo často u horního krytu připojeno madlo nebo provázek, aby bylo možné projektil lépe uchopit. Grapeshoty nebyly ničím vyplňovány. Jako v tomto případě měly být připojeny lamelou ke kanistru a tím znásobena jejich účinnost, což ale zvyšovalo riziko poškození hlavně. Na konci byl připevněn vodící sabot a pytlík s prachovou náplní. Grapeshoty mohly být použity buď u hladkých hlavní nebo i drážkových a byly zkonstruovány tak, aby se lamely roztrhly ihned po odpálení. Přítomnost nebo nepřítomnost drážek neměla na odpal vliv. Do hlavní mohly být opět zdvojeny. Do druhé skupiny kartáčů spadají tzv. Kanistry. Canister. Jednalo se o válec z velmi tenkého ocelového plechu, který byl naplněn většími či menšími ocelovými nebo olověnými kulemi, kterých mohlo být od 27 do 48, a to především v závislosti na velikosti i průměru kanistru. Železné kule byly ve válci umístěny ve 4 řadách a utěsněny dřevěnými pilinami. Na obou koncích byly opatřeny tenkým mosazným kruhovým krytem, který byl upevněn na každé straně tak, že překrývající část plechového válce byla na obou stranách přehnuta směrem ke středu, čímž vytvořila jak pevné dno, tak i jeho horní část. Na spodní část kanistru byl pak připevněn hřebíky válcový vodící sabot, který byl vysoký několik centimetrů. Ten byl soustružníkem opět opatřen líhami, které sloužily k přivázání pytlíků s prachovou náplní. Výroba kanistru tak byla poměrně jednoduchá. Kanistry se používaly jako zbraň poslední možnosti, jak odvrátit ohrožení baterie od protivníka. Vzdálenost, kdy byly odpalovány, kolísala mezi 400 až 360 yardy nebo i méně.
Při výstřelu se výbuchem plechový kryt kanistru roztrhl a všechny složky tlakem opustily hlaveň, přičemž letící kule měly obvykle široký rozptyl a tak útočícímu nepříteli téměř vždy způsobily obrovské ztráty. Z hlediska účinnosti se jednalo o nejúčinnější typ dělostřelecké munice. V některých případech vkládali dělostřelci do hlavní dokonce 2 nebo i 3 kanistry naráz, aniž by to mělo nějaký vliv na opotřebení hlavně kanónu. Účinek zbraně byl tak znásoben. V muničních kesonech obsahujících palebný průměr 50 kusů střeliva jich bylo obvykle kolem 5 kusů. Nyní k roznětkám. Bez nich by exploze, šrapnelu nebo granátu nebyla vůbec možná. S nárůstem většího množství výrobců kanónů a houfnic zaznamenaly i roznětky během války značný rozvoj od těch nejstarších dřevěných časových až po kovové perkusní se spouštěcími mechanismy, které byly opatřeny závity s dalšími jemnými součástkami zvyšujícími jejich spolehlivost. Vzhledem k velkému množství zmíním jen ty nejpodstatnější. Jedny z nejstarších byly právě dřevěné, mosazné, měděné nebo zinkové, které měly dutý střed, do kterého byla vložena iniciační prachová složka, zabalená v tenkém papírovém obalu. Na něm byly uvedeny značky se symboly vteřin, kterých mohlo být až 15, ale často se používaly jen kratší do 5 vteřin. Před použitím musel dělostřelec papír časové roznětky zkrátit na dobu požadovaného hoření. Po odpálení žhavé plyny v hlavní kanonu sami zapálili papír, který prohoříval dovnitř nálože šrapnelu, který pak během letu explodoval. Tato roznětka byla velmi levná na výrobu a byla používána oběma stranami po celou dobu války, jak u kanónů s hladkými hlavněmi, tak i u drážkových. Daleko spolehlivější byla Bormannova roznětka belgického vynálezce a kapitána belgické armády Charlese G. Bormanna, který si ji nechal patentovat již roku 1852. Roznětka měla stavitelný kruhový zpožďovač vyrobený ze slitiny olova, na kterém byly časové značky ve vteřinách. Pro Unii byly vyráběny s možností zpoždění od 1/4 vteřiny až do 5,25 vteřiny, zatímco Konfederace vyráběla její kopie s maximálním rozsahem do 5,5 vteřiny. Princip Bormannovy roznětky spočíval v tom, že dělostřelec musel za pomocí speciálního klíče pootočit ukazatel na požadovaný čas a hrotem úderníků prorazit tenký plíšek kryjící kanálek se střelným prachem vedoucím k výbušné náplni. Při výstřelu tlak žhavých plynů v hlavni pronikl do vzniklého otvoru a inicioval zápalnou složku v kanálku. Prach hořel v obou směrech, ale jeden konec byl díky nastavení klíče zaslepen, stejně jako se značkou 5,25 vteřiny. U nulové značky pak hořící prach prohořel k vnitřní náplni, která v letu explodovala a šrapnel se roztrhl. Pokud se jednalo o 12-liberní šrapnel, při nastavení zpoždění 1,25 vteřiny a náměru 1,5 stupně došlo k explozi ve vzdálenosti 560 yardů a při každé další následné vteřině zpoždění a dalším stupni náměru se dostřel prodloužil o přibližnou délku 200 yardů. Při maximálním nastavení 5 vteřin a náměru 4 stupňů dolétl šrapnel do vzdálenosti přibližně 1200 yardů, tedy asi 1080 metrů. Bormannova roznětka byla během války používána nejčastěji, a to oběma stranami, především u kanónů a houfnic s hladkou hlavní. Federální roznětky byly celkem spolehlivé, ale konfederační byly vyráběny v horší kvalitě a vykazovaly množství poruch, kdy při letu například vůbec neexplodovaly. Jak válka pokračovala a konfederace ztratila zdroje surovin pro jejich výrobu, nahradila Bormannovy roznětky opět dutými měděnými nebo dřevěnými s papírovým časovačem. Podle později povýšeného generála A.P. Alexandra se s nimi dalo pálit, cituji, jen v opravdovém stavu nouze, kdy měli kapitáni baterií povoleno pálit přes hlavy vlastní postupující pěchoty. Téměř vždy se totiž stávalo, že docházelo k předčasným explozím a naše pěchota tuto smutnou zkušenost znala a věděla, že pokud zahájí naše děla přes jejich hlavy palbu, téměř vždy dojde na palbu ze zadu do vlastních řad. Samozřejmě pevné koule byly bezpečné, ale ty byly nejméně efektivním střelivem. Konfederační Bormannovy roznětky byly natolik nespolehlivé, že jejich výroba byla v prosinci roku 1862 v konfederaci zastavena, i když k některým bateriím přicházely dál a byly používány ve velkém množství ještě během bitvy u Gettysburgu. V pozdějším období však jejich používání postupně ustávalo. Tato zinková roznětka byla originálním patentem známého konstruktéra děl Roberta P. Parrota, který
který promoval na vojenské akademii ve West Pointu, ale roku 1836 na svůj post rezignoval a odešel do soukromé slévárny, kde se zabýval vývojem vlastních děl a dalšího příslušenství včetně roznětek. Jeho nárazové roznětky byly široce rozšířené. Tělo roznětky bylo opatřeno závětem, aby se dala do šrapnelu nebo granátu našroubovat. K tomu posloužily 2 otvory na horním okraji těla roznětky, do kterých se zasunul speciální klíč. Při výstřelu z děla zpětný ráz vyplývající z počátečního zrychlení zdeformoval tenké kovové plátky C natolik, že se sami utrhly ze svého úchytu v pístu úderníku D a při dopadu na cíl kinetická energie setrvačnosti tak mohla posunout uvolněný píst úderníku na mosazný nebo měděný zápalník s perkusní zápalkou B. Ta pak nárazem zažehla prachovou komoru zápalníku a následně iniciovala i prachovou nálož střely. Na podobném principu pracoval i druhý typ Parrottovy perkusní nárazové roznětky. V tomto případě bylo tělo roznětky stejné, ale mechanismus prošel určitou úpravou, kdy jádro tvořily 2 válečky, přičemž váleček A představoval nárazník, zatímco váleček B úderník. Opět zde byly 2 tenké lamely D, které oba válečky držely u sebe, ale při výstřelu byly zpětným nárazem lamely poškozeny a při dopadu mohl uvolněný úderník narazit na zápalku C, která po zažehnutí iniciovala prachovou náplň E. Dalším zajímavým typem byla kombinovaná časová a zároveň nárazová roznětka, která byla vyráběna federálním výrobcem 3 palcových šrapnelů J.P. Shanklem. Patentována byla 16. října roku 1861 a pracovala tak, že před výstřelem byla odstraněna pojistka A. Po odpálení projektilu z hlavně setrvačností nárazník B se pohnul dopředu a přestřihl tenký drát, čímž udeřil na zápalku C, která zažehla delší prachovou náplň, která posloužila jako časová roznětka. Pokud by střela dopadla na cíl před vymezeným časem, vnitřní část roznětky by se roztrhla a zášlech by okamžitě projektil přivedl k výbuchu. Výroba během války dosáhla asi 125 000 kusů a celkově zaznamenala v polních podmínkách asi 82% úspěšnost. Konstruktér J.P. Shankle vyvinul ve stejné době pro své střely ještě jednu perkusní roznětku, která měla poměrně velké mosazné tělo. V horní části byla opatřena závětem a na jejím okraji drážkou pro klíč, s jehož pomocí byla do střely zašroubována. Při výstřelu bylo zpětným rázem ustřiženo tělo šroubku C, vyrobené z měkkého kovu, a nárazník B byl vymrštěn směrem ke dnu roznětky, čímž byla uzavřena původní mezera přerušeného kanálku. Když pak střela dopadla na cíl, energie nárazu vymrštila nárazník B k horní části roznětky, kde úderník nárazem zažehl zápalku a tak iniciovala celý projektil. Jednou z nejvíce nebezpečných roznětek války byla bez pochyby Ticeho chemická nárazová roznětka. Byla patentována 23. června roku 1863. Tělo měla z mosazy, přičemž na horní části, kde byla drážka pro klíč, byl uveden nápis s označením konstruktéra a datum patentu. Byla poměrně složitá a před palbou bylo nutné nastavit objímku a otočit s ní tak, aby uvnitř došlo k ohnutí bezpečnostní rourky E. Tím byla uvolněna a po výstřelu projektilu odstřeďová síla rourku odsunula a odkryla skleněnou trubičku D s chemickou látkou. Při dopadu projektilu na cíl byly ocelové kuličky D natlačeny na trubičku, která pod tlakem praskla. Obsah se smísil s prachovou náplní, která se reakcí vznítila a celý projektil iniciovala k výbuchu. Sawyerova perkusní roznětka se používala výhradně u drážkových projektilů Sawyer s olověným pláštěm. Pracovala tak, že pod jejím krytem A byla vrstva prachové rozbušky B a po dopadu projektilu na cíl se kryt roznětky roztrhl na zápalku C, která vznícením iniciovala výbušnou náplň projektilu. Další z řady federálních roznětek byla opět perkusní od známého výrobce granátů Williama F. Ketchama. Její konstrukce byla poměrně jednoduchá s charakteristickým houbovým úderníkem A, která nebyla příliš aerodynamická, nicméně její velká plocha měla zaručit, že při nárazu bude úderník zatlačen do dutiny a pronikne k zápalce B, nasazené na spodní duté části roznětky. Ta pak zapálila rozbušku, která iniciovala výbušnou náplň projektilu. Jamesová perkusní roznětka, používaná na drážkových projektilech, které si konstruktér nechal patentovat již roku 1856, byla poměrně jednoduchá.
Čepička úderníků, opatřena závitem, byla našroubována na horní část projektilu a zakryla tak dutinu se zápalkou a rozbuškou ve spodní části roznětky. Po nárazu došlo k její deformaci a následné iniciaci zápalky a rozbušky. Tato jednoduchá roznětka byla používána i v armádách konfederace. Amsterdamová perkusní roznětka připomínala parotovu a proto byla používána i v parotových projektilech. Její tělo bylo rovněž z měkkého zinku, žlábky na horním okraji sloužily k zašroubování do projektilu, zatímco vnitřní žlábek byl určen pro klíč dělostřelce, který s ním otočil do vodorovné polohy a uvolnil spodní část přetržením lamel, které držely v poloze díky tenkým lamelám. Při dopadu projektilu se trvačnost posunula píst se zápalkou B proti úderníku A a došlo k iniciaci rozbušky a celého projektilu. Jak armády Unie, tak i Konfederace používali během války celou řadu polních kanonů a houfnic, a to jak s hladkými hlavněmi, tak i drážkovanými, které se díky svým výkonům velmi rychle prosadily a postupně starší typy kanonů z bojiště vytlačily. Tento proces byl však u armád států konfederace pomalejší vzhledem k jejím průmyslovým kapacitám. Nicméně na začátku války se federální dělostřelectvo nacházelo přibližně v polovině tohoto procesu přezbrojení, kdy ve stavech bylo stále ještě velké množství děl s hladkou hlavní a výroba drážkovaných byla technologicky náročná a drahá. Jak již bylo na začátku tohoto dokumentu zmíněno, ve federálních skladech se s vypuknutím války nacházelo jen asi 163 polních děl, z nichž 35 na území státu konfederace. Velmi rozšířeným typem na začátku konfliktu byl 6liberní polní kanon, jehož historie sahá hluboko do minulosti. Byly vyráběny modely 1818, 1835, 1838, 1840 a 1841. První 3 modely byly vyráběné především z železné litiny a jejich výkony a kvalita zhotovení nebyla dobrá, nicméně k získání zkušeností byly nedocenitelné. Od sebe se lišily některými parametry. Model 1838 byl lehčí a byl určen pro jízdní dělostřelectvo, zatímco model 1840 byl těžší, určený pro armádní polní baterie. V rozmezí let 1824 až 1836 slévárny Fort Pitt Foundry a Columbia Foundry odlily asi 320 kusů, z nichž velké množství během služby popraskalo, což vyvolalo u armádních představitelů vlnu nevole. Bylo proto rozhodnuto oslovit slévárny Cyruse Algera and Company z Bostonu a N.P. Amese z Cabottville, státu Massachusetts, které odlily v letech 1836 až 1840 asi 183 kanónů, přičemž jako materiál byl použit kvalitnější bronz. Tyto kanóny již vykazovaly lepší vlastnosti a byly tedy více spolehlivé. Značného rozšíření, a to zvláště na bojišti mexicko-americké války, dosáhl až poslední model 1841, který vývojovou řadu 6liberních kanónů ukončil a stačilo tak zasáhnout i do prvních 2 let bojů občanské války. N.P. Ames z Cabottville ze státu Massachusetts vyrobil pro federální armádu 646 kusů a Cyrus Alger and Company z Bostonu dalších 337 kusů. To znamená, že oba výrobci dodali přinejmenším 983 kusů. V době propuknutí občanské války vznikla potřeba oslovit i další výrobce, a to především Milese Greenwooda ze Cincinnati, který od srpna 1861 až do prosince 1862, kdy již výroba byla zastavena ve prospěch jiných zbraní, stačil dodat dalších 97 kusů, z nichž posledních 43 kusů bylo vyrobeno s drážkovou hlavní. K tomuto výrobci se pak ještě přidala firma Western Foundry William D. Marshalla and Company, sídlící v St. Louis, který dodal od konce roku 1861 do května příštího roku dalších 33 kusů, z nichž 6 bylo s drážkovou hlavní. Posledních 10 kusů dodali výrobci z Bostonu Henry and Hooper and Company a Revere Copper Company. Úhrnem tak bylo vyrobeno celkem 1123 kusů, z nichž 49 kusů mělo drážkovanou hlaveň. Nyní k parametrům kanónu. Bronzová hlaveň modelu 1841 byla dlouhá 152 cm s délkou vývrtu 146 cm, přičemž její celková hmotnost dosahovala téměř 400 kg.
Průměr vývrtu činil 3,67 palců, což odpovídalo ráži 93,2 mm. Pro tento kanón odpovídala tedy délka ráží hodnotě 15,6. Lafeták hlavní pak měla hmotnost 408 kg a celý kanón i s kolesnou a muniční bednou pak vážil 1445 kg. Standardní 6liberní kanón odpaloval klasické dělové koule o průměru 90 mm a hmotnosti 6,1 libry, což odpovídalo hmotnosti 2,8 kg. V maximálním náměru 5 stupňů činil maximální dostřel kulového projektilu 1523 yardů, což odpovídalo necelým 1400 metrům při úsťové rychlosti 439 metrů za vteřinu. Dalším používaným typem byly šrapnely, které však byly lehčí, a také kartáčové kanistry, které obsahovaly až 27 železných kuliček. Standardní prachová náplň pro všechny typy střel měla hmotnost 1,25 libry, což odpovídalo přibližně 600 gramům. Federální i konfederační muniční bedny měly kapacitu až 50 kusů střeliva, z níž 25 bylo klasických koulí, 20 připadalo na šrapnely a 5 bylo kartáčů. Na jedné kolesně byla k dispozici obvykle jedna muniční bedna a další 2 na muničním voze, nazývaném také keson. Celková hmotnost převáženého střeliva v jedné bedně dosahovala 372 liber, tedy asi 168 kg. Vedle toho měli dělostřelci k dispozici ještě 2 náhradní prachové náplně, 75 zápalníků, 1,5 jardu pomalého doutnáku a 3 jardy zápalné šňůry. Obsluhu tvořilo celkem 9 mužů, včetně jednoho velitele a 8 dělostřelců, kteří měli svá číselná označení. Pro tažení jednoho kusu bylo zapotřebí 6 spřeží. S nástupem modernějších drážkových kanónů nebo kanonových houfnic 6liberní kanóny velmi rychle díky svému krátkému dostřelu zastaraly, a tak Federální zbrojní úřad nařídil jejich výměnu za kvalitnější a modernější typy. Část kanónů byla poslána do sléváren nebo byla předána armádám Cumberlandu a Ohája, nebo sloužily dál u hranic s indiánskými teritorii. Obě armády západního bojiště využívaly kanóny nejméně do poloviny roku 1863. Na straně konfederace tvořily 6liberní kanóny páteř jejího dělostřelectva. Bylo to způsobeno tím, že výrobní kapacity konfederačních sléváren byly nízké a nahrazovat kanóny za modernější se nedařilo v takovém tempu, jak by konfederace potřebovala. Protože se na bojišti díky moderním kanónům s větším dostřelem prosadit nemohly, byly často drženy v záloze a nasazovány jen na krátkou vzdálenost proti útočící pěchotě. To vyžadovalo od velitelů dělostřelectva měnit často postavení a flexibilně reagovat na vzniklou situaci. Do přímého střetu s protivníkovými těly však nemohli, protože přímý střet by byl pro ně téměř jistě likvidační. V první velké bitvě západního bojiště u Shiloh 6. až 7. dubna 1862 tvořily 6liberní kanóny na straně konfederace asi 80% veškerého dělostřelectva, zatímco na straně Unie to bylo asi 50%. Tragický výsledek bitvy byl pro konfederaci velkým poučením, a tak armáda Tennessee nařídila část 6liberních děl poslat do sléváren k přetavení na 12liberní kanóny. U severovirginské armády byla situace obdobná a generál Robert E. Lee si po bitvě u Antietamu uvědomoval, že většina jeho baterií nemá proti federálním příliš mnoho šancí. Do konce prosince 1862 vydal proto doporučení část svých 6liberních děl stáhnout do sléváren a přetavit je na jiné typy, ale tuto obměnu nemohl provést najednou, protože výrobní kapacity sléváren byly omezeny. Část 6liberních děl tedy dál bojovala u Fredericksburgu a později i v dalších střetnutích. Do poloviny roku 1863 již byly 6liberní kanony ze všech bojišť staženy. Nicméně byly i výjimky, kdy se kanony dál používaly k výcviku. Poslední kusy tohoto typu byly nakonec z federální armády staženy až 3 roky po válce. Výroba 6liberních kanonů v konfederaci dosáhla přibližně 127 kusů, z níž do 17. srpna 1861 vyrobila největší slévárna v konfederaci Richmond Threadgar Iron Works 24 kusů. Snad žádný jiný kanon si během občanské války nezískal takovou pověst jako právě 12liberní Napoleon.
Historie této kanonové houfnice se započala v prosinci roku 1856, kdy byla v dílnách firmy Ames Manufacturing Company Chicopee ve státě Massachusetts odlita první kopie tohoto francouzského kanónu. Francouzi měli z napoleonských válek bohaté zkušenosti s nasazením svého dělostřelectva a přišli s inovací vytvořit takový kanón, který by se ráží vyrovnal houfnicím, ale parametry do střelu kanónů. Délka hladkého vývrtu hlavně měřila 61 palců, tedy asi 155 cm, ale z výsledné délky nebyl americký výrobce spokojen a tak se jí rozhodl postupně prodloužit až o 6 palců na celkových 66, tedy délky 168 cm. Celková délka od ústí po kulový konec hlavně dosahovala 72,15 palců, tedy 183 cm. Průměr vývrtu hlavně dosahoval 4,62 palce, tedy 117 mm a celková jejich hmotnost dosahovala necelých 557 kg. Odlehčená lafeta dosahovala hmotnosti 512 kg. Do února 1861 dokázala firma Ames Manufacturing odlít dalších 8 kusů, ale s čím měl Ames problémy, bylo, že zároveň nevyráběl potřebné lafety. Proto byly ještě týž rok podepsány nové kontrakty s firmou Cyrus Alger and Company, známé též jako South Boston Iron Work, která produkovala již známé 6liberní kanóny. Protože však armáda potřebovala zajistit větší počet děl, kontaktovala známé bostonské výrobce Rivera Copper Company a také Henryho N. Hoopera and Company, Milese Greenwooda and Company, který pocházel ze Cincinnati, Ohio. Ten pak obdržel kontrakt na dodávku omezeného počtu Napoleonů pro západní bojiště. Všechny kanóny byly na základě směrnice vydané regulačním úřadem pečlivě značeny. Napoleony se ukázaly být velmi spolehlivé a účinné, kdy dokázaly vypálit 5,6 kg těžkou kouli při maximálním náměru 5 stupňů do vzdálenosti 1680 yardů, tedy nějakých 1512 metrů, při spotřebě asi 1,1 kg střelného prachu. Oproti 6libernímu kanónu byl tedy dostřel delší asi o 140 metrů. Šrapnely, ve kterých bylo asi 78 kulí do mušket, byly odpalovány při náměru 3 stupňů a 45 minut při spotřebě téměř necelého 1 kg prachu do vzdálenosti 1300 yardů, tedy asi 1189 metrů. Kartáčová střela naproti tomu měla hmotnost 6,7 kg a mohla obsahovat až 27 železných kulí o průměru 38 mm, ale mohly být i menší. Do jedné muniční bedny bylo možné uložit až 32 kusů střeliva, z nichž 20 bylo plných kulí, 8 bylo šrapnelů a 4 kartáče. Do konfederační muniční bedny se dalo uložit také 32 kusů střeliva, ale dělostřelci jihu obvykle ukládali do bedny jen 12 plných kulí, 12 šrapnelů, 4 granáty a 4 kartáče, což zaručovalo větší pestrost. Plná bedna se střelivem mohla vážit až 225 kg, přičemž na jeden kanon byly obvykle 3, tedy necelých 100 kusů střeliva. Pokud měla federální baterie 6 kanónů a ještě 6 dalších rezervních kesonů, celková zásoba střeliva na baterii se mohla vyšplhat až na 768 kusů střeliva. K tažení kanónu bylo použito opět 6 spřeží. Kvalita bronzu u Napoleonů byla velmi dobrá a během války údajně nebyl zaznamenán jediný případ, že by hlaveň Napoleonu praskla opotřebením, což u ostatních kanónů nebylo tak běžné. Zahájení výroby bylo zpočátku pomalé a tak do první bitvy u Bull Runu v červenci 1861 obdržela federální armáda jen asi 9 kusů. K 1. lednu 1862 jich evidovala již 36, ale k jejich rozšíření došlo až během poloostrovní kampaně. Oproti roku 1861 se výroba v roce 1862 téměř zdvojnásobila a za celý rok dala již 422 kusů. V příštím roce 1863 dala dalších 512 a v roce 1864, kdy byla jejich výroba zastavena, již pouhých 43 kusů. I tak ale dala celková výroba na straně Unie nakonec neuvěřitelných 1156 kusů,
přičemž Ames Manufacturing Company v Chicopee dodal 103 kusů, Henry and Hooper and Company z Bostonu 370, Revere Copper Company z Bostonu 461 kusů, Miles Greenwood and Company ze Cincinnati 52 kusů a Cyrus Alger and Company 170 kusů. Jediný kus, který odjela Phoenix Iron Company někdy roku 1863, byl z železné litiny a byl také určen čistě k experimentům. Během války také došlo k pokusu vyrobit několik Napoleonů s drážkovou hlavní. Nakonec se dochovalo asi 6 těchto kanonů, které je dnes možné vidět v Gettysburském národním památníku. Všechny byly vyrobeny Amesem a měly číselné označení 77 až 82 za použití systému, který vynalezl Charles T. James s 10 hlubokými úzkými drážkami vyraženými do vývrtu hlavně, které umožňovaly zbraním zachovat si svůj původní průměr hlavně na 117 mm. I když zkoušky nových hlavní dopadly v celku uspokojivě, nakonec do hromadné výroby zařazeny nebyly. Vzniklo totiž přesvědčení, že v polních podmínkách by se drážky v bronzových hlavních rychle opotřebovaly a navíc by v nich mohly zůstávat zbytky doutnajících zbytků prachových spalin, které by po špatném vyčištění hlavně mohly způsobit předčasné odpálení nového projektilu. Naproti tomu výroba u konfederačních arzenálů za těmi federálními silně pokulhávala. První objednávka na 12 kusů přišla k virginské J.R. Anderson Company, železárně, také známé jako Tredegar Iron Works, 7. února 1861. Nicméně není vůbec jasné, jestli byla tato objednávka vůbec vykryta, protože již v květnu závodu došla zásoba mědi na výrobu potřebné slitiny a slévání děl se muselo zastavit nebo omezit jen na lehčí děla nebo hofnice odlévané z běžné litiny. Válka tedy ani nezačala a už se jedna z největších konfederačních sléváren dostala do problémů. Ty se nakonec podařilo vyřešit až v listopadu stejného roku, kdy se potřebnou měď podařilo získat ze sbírek kostelních zvonů a destilačních kolon, ale na zajištění pravidelných dodávek to nestačilo a výroba bronzových Napoleonů čas od času vypadávala. Navíc se ukázalo, že kostelní nebo plantážní zvony mají jiný poměr mědi a cínu, než jaký byl nutný pro výrobu kvalitního bronzu. Situace se tak zlepšila až s dodávkami čisté mědi z dolů v Ducktownu v Tennessee. Za celou válku však výroba v richmondském Tredegar Iron Works nakonec dala jen asi 226 kusů, z nichž však velký počet byl odlit právě z železné litiny. Druhým největším výrobcem v jižních státech se stal arzenál v Augustě v Georgii, který do konce roku 1862 dokázal odlít asi 130 kusů. Tyto kanóny byly vyráběné z kovu vyvinutého rakouskými puškaři, který obsahoval vedle mědi a cínu také přímě stepaného železa a zinku. Každá zbraň byla údajně testována naložením několikanásobné dávky střelného prachu a poté šrouby, kterých byla plná hlaveň až po ústí. Velký potenciál měla také slévárna Leeds and Company v New Orleans, která první kusy začala odlévat již od prosince roku 1861 a do dubna 1862 dokázala vyrobit 12 kusů. Její výrobu však nakonec zastavil federální postup na New Orleans. Stejný osud postihl i slévárnu Quimby and Robinson v Memphisu ve státě Tennessee, která do června roku 1862 stačila vyrobit pouhých 8 kusů. Významnějšími výrobci se pak stali až Macon Arsenal v Maconu ve státě Georgii, který dokázal do začátku roku 1863 vyrobit 53 kusů, a také Columbus Arsenal v Columbusu v Georgii, který do poloviny roku 1863 dokázal dodat 52 kusů. Posledních 20 kusů nakonec vyrobil arzenál Charlestonu v Jižní Karolíně, ale většina děl byla odeslána k jednotkám obrany pobřeží, takže do polních bitev nezasáhla. Celková výroba tak ve státech konfederace dala nakonec 501 kusů, ale podle jiných pramenů dokonce až 535 kusů. Rozpoznat konfederační Napoleon od toho unijního lze poměrně snadno, protože v rámci šetření s materiálem bylo ústí u kanonu odléváno rovné a postrádalo typické vyduté zaoblení. Tím se část cenného materiálu při výrobě ušetřila. Konfederační velitelé si byli velmi dobře vědomi, že federální dělostřelectvo má na bojišti nad jejich převahu a snažili se tento problém řešit.
13. listopadu roku 1862 náčelník štábu konfederačního zbrojního úřadu plukovník Josiah Gorgas vydal oběžník, ve kterém bylo uvedeno následující, cituji: Do další objednávky nebudou vyráběna žádná další děla s výjimkou bronzového lehkého 12-liberního Napoleonu, ráže 4,62 palce a také železných parotů. O necelý měsíc později, 5. prosince 1862, vrchní velitel severovirginské armády generál Robert E. Lee napsal ministru války naléhavý dopis, ve kterém žádal o následující, cituji: Velmi potřebujeme kanóny s dlouhým dostřelem a proto navrhuji, abychom kov k jejich výrobě, pokud ho tedy nebudeme moci získat jinou cestou, nebo pokud to nebude nezbytně nutné, získali přímo rozstavením našich 6liberních kanónů. Bude-li to nezbytně nutné, může být k tomuto účelu použito i část našich 12liberních houfnic. Všechny by měly být přetaveny na 12liberní Napoleony. Naše 6liberní kanóny s hladkými hlavněmi se s 12liberními Napoleony nepřítele nemohou měřit a navíc nám na bojišti snižují morálku dělostřelců. Změny v tomto směru již probíhají. Nezbytné kroky byly tedy zahájeny a do začátku druhé invaze do Marylandu roku 1863 obdržela severovirginská armáda 49 nových Napoleonů, díky čemuž byla schopna nahradit všechny zbývající 6liberní kanóny, které jí doposud zbývaly. Touto dodávkou byla v podstatě zahájena oficiální výroba Napoleonů v konfederaci, která se s tou unijní však nemohla měřit. Někteří konfederační důstojníci říkali, že tredegarská verze Napoleonu se při výstřelu otřásala méně, ale mnoho z nich se vyjádřilo v tom smyslu, že federální verze byly lepší. Výroba bronzových Napoleonů byla ukončena nakonec v listopadu roku 1863, kdy federální síly ovládly jediný zdroj mědi v Ducktownu v Tennessee. Od této doby arzenály začaly dodávat opět Napoleony z železné litiny, které však byly oproti bronzovým těžší a hrozilo u nich předčasné protržení hlavně. Tredegarští odborníci proto vyrobili experimentální verzi Napoleonu vyrobeného z železné litiny s 2 palci silnou výstuhou v zádě hlavně, aby zasílili odolnost kanonu při výstřelu. Po nezbytných testech v březnu zbrojní oddělení schválilo výrobu železných Napoleonů s vyšší prioritou než ostatních typů děl. Jeden z dělostřelců baterie richmondských houfnic později zavzpomínal, cituji: Železný kanón byl nejen stejně bezpečný při výstřelu, ale brzy splnil i každý záměr, který jsme proti nepříteli měli. Kanón nevytvářel tak silný zpětný ráz, který nezřídka způsobil dělostřelcům protržení jejich ušních bubínků. Navzdory nízké výrobě Napoleonů se největším dodavatelem kanonů pro konfederaci paradoxně stala sama federální armáda. Získaná kořist pomohla doplnit stávající stavy. Jen za rok 1861 se podařilo takto získat více jak 30 děl a za celý rok 1862 dalších 250 kusů všech typů včetně mnoha Napoleonů. Podplukovník Arthur Fremantle z Coldstream Guards navštívil Leeovu armádu severní Virginie v červenci roku 1863 a zaznamenal následující, cituji: Viděl jsem dělostřelectvo všech typů, paroty, Napoleony, třípalcové drážkové kanóny, ale i kanony s latkou hlavní, všech tvarů a ráží. Většina z nich nesla označení United States, ukazující na to, že změnili svého původního majitele. Dalším zajímavým typem, který ovlivnil obě bojující strany, byl Parotův 10liberní drážkový kanón model 1861. Vývojář a absolvent vojenské akademie ve West Pointu Robert Parker Parrott roku 1836 na svoji funkci v armádě rezignoval a odešel do soukromé slévárny West Point Foundry v Cold Springs v New Yorku, kde se zabýval vývojem celé řady lehkých i těžkých zbraní, včetně odpovídajícího střeliva i zmiňovaných roznětek. 10liberní kanón, který byl přijat do federální armády v roce 1861, představoval další vývojový krok od kanónu s hladkým vývrtem. Kanón měl dlouhou odlévanou hlaveň z železné litiny o hmotnosti 408 kg, která byla na jejím konci zesílena železným pasem obepínajícím celou zadní část hlavně. Mezitím, co se rozžhavená hlaveň otáčela na válcích a proud vody byl nasměrován dovnitř hlavně k jejímu chlazení, rozžhavený plát byl omotán kolem ní
zatímco při otáčení pás chladl a sám se rovnoměrně smrštil k zadní části hlavně, takže tuto část výrazně zesílil. Zesílená zadní část hlavně tak byla odolnější k absorbování velkého pnutí, ke kterému docházelo při výstřelu. Díky konstrukci nových projektilů v drážkové hlavni nevznikaly hlavní mezery, kterými by unikaly přebytečné spaliny po výstřelu, takže prachová náplň k odpálení projektilu nemusela být tak velká jako u kanónu s hladkou hlavní. Projektily tak po výstřelu získávaly vyšší počáteční rychlost a tím i větší dostřel. S půlkilogramovou náplní střelného prachu tak plný drážkový projektil vážící 4,3 kg při standardním náměru 5 stupňů a úsťové rychlosti 375 metrů za vteřinu dosáhl maximálního dostřelu 1737 metrů, což bylo o 225 metrů více, než jaký dosahoval 12-liberní Napoleon, nebo dokonce o 365 metrů více, než jaký měl 6-liberní kanón. Výkony dalších typů střeliva byly ještě lepší, kdy šrapnelový projektil při náměru 5 stupňů získal dostřel 1800 metrů a při 20-stupňovém náměru dokonce 4500 metrů, a to za použití zesílené prachové náplně o hmotnosti 1,35 kg. Výhodou bylo, že v případě nouze bylo možné použít i střelivo jiných výrobců, jako byl Hotchkiss nebo Schenkel, ale to se obvykle nedoporučovalo. Muniční bedny pro 10-liberní paroty obsahovaly opět 50 kusů střeliva, z nichž 25 bylo pevných projektilů, 20 bylo šrapnelů a 5 kartáčů. V březnu 1865 byl předpis změněn a bylo doporučeno přepravovat 30 pevných projektilů, 15 šrapnelů a 5 kartáčů. Každopádně ve 3 muničních bednách, které byly k dispozici pro jeden kanón, bylo až 150 kusů střeliva. V případě 6kusové baterie činila zásoba až 900 kusů střeliva. V přepravě se používalo 6 spřeží a obsluha jednoho kanónu zahrnovala jednoho seržanta, 2 desátníky a 6 střelců, zatímco 6 dalších jezdců se staralo o koně. Technické parametry a výkony nové zbraně se zdály být velmi slibné, včetně pořizovací ceny, která nepřesáhla $180. V porovnání s ním byl 12-liberní Napoleon 3krát dražší, nicméně parotovy kanóny byly náchylné na popraskání hlavně, a to nejen před zesilujícím pasem, ale také u ústí hlavně, kde to čekal jen málo kdo. 21. června roku 1864 Parrott ve svém dopise generálmajoru G.J. Fosterovi uvedl, cituji, pokud jde o nasazení mých zbraní, předpokládám, že většina bodů, která se toho týká, je již známa. Existuje však jeden nebo dva, které bych se rozhodl zmínit. K největším potížím došlo tehdy, když projektil měl po výstřelu opustit drážkovanou hlaveň děla. Prachová náplň, která se do hlavně vejde, je docela velká kvůli prodloužené formě střely nebo jejího těla a přispívá k nárůstu tlaku. Zdá se, že se zde objevuje tendence zasekávání části poškozeného granátu ve vývrtu děla. Tlak se následně přenáší dál do ústí a na nějakou další část nebo způsobuje násilné pnutí, které způsobuje nehody a zničení zbraně. Jako prostředek ke snížení tohoto nebezpečí jsem se rozhodl povrch projektilu lakovat. Dokonce, i když nedávné testy dopadly příznivě, zjistil jsem, že trocha prachu v otvoru roznětky způsobuje, že střela se stáčí k jedné straně a pokládá se dolů a následkem toho začne rotovat. Je to patrně z důvodu toho, že během výstřelu prachová náplň granátu je odstředivou silou stlačena, přičemž dochází ke tření s nerovným vnitřním povrchem střely, která slož přivede k výbuchu. Proto jsou tyto části opatřeny hladkým lakem nebo speciálním nátěrem. Parrott tedy musel po celou dobu války řešit nejrůznější problémy, ale že by v jeho zbraně převládala u obsluh všeobecná nedůvěra, se říci nedá. Dělostřelec John D. Billings z 10. Massachusettské baterie podal v srpnu roku 1864 následující zprávu, cituji. Tyto kanóny byly nádherné a okamžitě si získali naši pozornost a zcela nahradili 3palcové rodmeny, které jsme u baterie původně měli. Výroba prvních 10liberních Parrottů byla zahájena v roce 1860 a jednalo se o testovací verze. Hromadná výroba pak byla zahájena až roku 1861, kdy do 23. května dala prvních 10 kusů. Jednalo se o první variantu s vývrtem o 3 drážkách v ráži 2,9 palce, tedy 73,6 mm.
Výroba tohoto typu vydržela až do 13. dubna roku 1863, kdy byla zastavená v celkovém počtu dodaných 255 kusů. Po skončení výroby došlo k vypracování návrhu nové varianty, která měla mít opět 3 drážky, ale v ráži již 3 palců, tedy 76,2 mm. Výroba se nakonec rozběhla až od února roku 1864 a pokračovala až do 9. září 1865, kdy byla ukončena v počtu 279 kusů. V době nástupu nové ráže přišel k jednotkám pokyn všechny staré kanony stáhnout z výzbroje a upravit je na ráže 3 palce. V rozmezí od listopadu 1864 do června roku 1865 bylo takto upraveno původních 119 kusů. Celkem tak newyorská West Point Foundry v Cold Springs dokázala vyrobit přibližně 534 kusů obou variant. Zájem o nové 10liberní paroty měla pochopitelně i konfederace. V roku 1860 byl dokonce jeden z parotů poslán darem k Virginskému vojenskému institutu k testům. Cvičných střeleb se tehdy účastnil i profesor a pozdější generál Thomas J. Jackson, který byl výkony nového kanónu nadšen. Pochopil jeho potenciál a když došlo k oddělení jeho státu od Unie, ihned se zasadil o jeho získání do armády. Nicméně v této době jeho vliv nebyl takový, jak by si přál, a jeho nadřízený generál Joseph E. Johnston, který se testu neúčastnil, stále považoval za ideální zbraň 12liberní houfnici. Vzhledem k omezeným výrobním kapacitám konfederace se výrobu nových parotů podařilo prosadit až později, od listopadu roku 1861, kdy byla zahájena výroba v tredegarských slévárnách, bylo do 20. února roku 1865 vyrobeno přibližně 80 kusů, i když podle jiných pramenů dokonce jen 58. Dalších 12 kusů dodal Macon Arsenal v Georgii a 12 kusů také Bujack and Bennett v New Orleansu, ale tady byla výroba záhy zastavena, protože město bylo koncem dubna roku 1862 obsazeno federálními silami. Tyto paroty byly velmi nekvalitní a je dochován záznam o tom, že 3 praskly ihned a 8 dalších o něco později, takže z 12 kusů zůstal jen jediný použitelný. 3 paroty vyrobila také malá slévárna Street Hungerford and Company v Memphisu ve státě Tennessee. Neznámý počet dále vyrobil také A.B. Reading and Brothers ve Pittsburghu ve státě Mississippi, ale ty byly téměř jistě použitý výhradně jen na západním bojišti. Z přibližně 110 vyrobených kusů tak válku přežilo jen asi 5 kanónů. Náčelník dělostřelectva pro armádu Tennessee, která dostala do výzbroje 1 baterii 10liberních parotů z Maconu, později napsal, cituji: "Vážně nerozumím, z jaké příčiny byly tak nekvalitní, ale drážky hlavní nebyly stejné a průměr hlavně nebyl jednotný." Z této zprávy je tak jasně patrné, že výroba byla velmi nekvalitní. Další kusy pak získala konfederace kořistí, kdy jen v první bitvě u Bull Runu bylo takto získáno například 9 kanonů i se zásobou střeliva až 900 kusů. Konstruktér a vynálezce Robert P. Parrott šel ve vývoji drážkových kanonů dál a jeho dalším modelem se stal 20liberní kanon, který byl do výzbroje federální armády přijat v roce 1861. Parrott měl v úmyslu dodat armádě účinnější kanon větší ráže, který by stále plnil funkci polního kanonu, ale jak jeden tehdejší expert poznamenal, cituji, 20liberní Parrott se ukázal být příliš malý na to, aby se dal považovat za obléhací kanon a zároveň příliš těžký na to, aby se dal použít jako polní kanon. Tato stručná charakteristika byla příznačná, nicméně přesto Parrottovi poskytla v jeho konstrukční činnosti velké zkušenosti. 20liberní kanon byl vyráběn stejnou metodou jako 10liberní, ale jeho hlaveň z železné litiny o hmotnosti 794 kg a délce 213 cm byla opatřena 5 drážkami. Kvůli zesílení musela hlaveň obdržet charakteristický mohutný železný pás o tloušťce 38 mm, který chránil nejvíce namáhanou zadní část kanónu, podobně jako tomu bylo u předešlého typu. Díky němu je kanon na fotografii dobře rozpoznatelný. Hlaveň 20liberního Parrottu
měla ráži 3,67 palce, tedy 93 mm. Při spotřebě 2 liber střelného prachu, tedy necelého 1 kg, bylo možné plný projektil vážící až 9,1 kg při základním náměru 5 stupňů a úsťové rychlosti 381 metrů za vteřinu vystřelit až do vzdálenosti 1900 yardů, tedy přibližně do vzdálenosti 1737 metrů, což byl naprosto srovnatelný parametr s 10-liberním kanonem. V čem však 20-liberní Parrott vynikal, byl především dostřel šrapnelu. Tento typ střeliva byl lehčí a vážil jen 8,4 kg. Při spotřebě 2,7 kg střelného prachu a náměru 5 stupňů bylo možné získat dostřel až 2100 yardů, tedy nějakých 1890 metrů, a při náměru 15 stupňů dokonce neuvěřitelných 4400 yardů, což odpovídalo necelým 4 kilometrům. S konstrukcí nových typů granátů a zkušenou obsluhou se tak jednalo o velmi nebezpečnou zbraň. 20-liberní Parrott měl však několik vážných slabin. První spočívala v jeho celkové hmotnosti, která s lafetou vážící 533 kg dosahovala i s dalším vybavením přinejmenším 1400 kg, což během přepravy klasickým 6spřežím ve složitém terénu činilo koním i obsluhám nepředstavitelné problémy. Dalším vážným nedostatkem pak bylo opět zmiňované praskání hlavně v kritickém momentu palby. Díky tomu si kanon získal pochybnou pověst, protože k zmíněným nehodám docházelo bez varování a téměř vždy docházelo k nějakým ztrátám. Vyjma toho si pak ještě obsluhy stěžovaly, že projektily určené pro kanon často nezapadávaly do drážek. Všechny tyto problémy klasifikovaly zbraň jako nevydařenou a po bitvě u Antietamu v září 1862 byla většina 20-liberních Parrottů nahrazena 10-liberními nebo 3palcovými Ordnance Rifle a soustředěna do zálohy. Nicméně celková výroba kanónu nebyla malá a dosáhla od září 1861 až do července 1864 nejméně 300 kusů při pořizovací ceně $380 za kus. Do dnešních dnů se po muzeích ve Spojených státech zachovalo asi 15 kusů. O 20-librové Parrotty projevila zájem i konfederace. Výrobu zajistila Tredegar Iron Works v Richmondu a mezi srpnem 1862 až prosincem 1864 dokázala s potížemi vyrobit jen asi 45 kusů. Konfederační typ měl přes své vady zesílený pás obepínající zadní část hlavně, a to o tloušťce 51 mm. To vedlo pochopitelně k nárůstu celkové hmotnosti hlavně, která dosáhla až 846 kg. Další firmou, která získala zakázku na jeho výrobu, byla Noble Brothers and Company z Romy v Georgii, ale není bohužel jisté, zda tuto objednávku zrealizovala. Od srpna roku 1863 přešli k výrobě Parrottů také v Maconu v Georgii, ale tam vznikly minimálně jen 2 kusy, i když je možné, že jich bylo více. Celková výroba tak mohla dosáhnout přibližně 50 kusů. Spolehlivost 20-liberních Parrottů byla velmi diskutabilní, protože druhý den po zahájení obléhání Chattanoogy jeden z těchto kanonů sloužící u Messenburské baterie z Georgie praskl v místě ústí hlavně. Ať už byly 20-liberní Parrotty jakékoliv, patřily na straně federální armády k jedním nejvíce používaným kanonům války. Mezi polním dělostřelectvem se na začátku občanské války objevil i tento 30-liberní těžký kanon Parrott, který byl však původně navržen jako obléhací zbraň. Robert P. Parrott navrhl, že jeho zbraň bude mít drážkový vývrt s ráží 4,2 palce, tedy 106 mm, a na konci hlavně odpovídající zesilující pás, který měl opět chránit zadní část hlavně proti jejímu rozpínání. Hlaveň na délku měřila až 11 stop, tedy 3,3 metry, a celková hmotnost dosáhla neuvěřitelných 4200 liber, tedy asi 1890 kg. Lafeta, na které byla zbraň uložena, vážila dalších 2350 liber, tedy asi 1057 kg, což dohromady činilo pro celou zbraň hmotnost 2948 kg. To vyžadovalo, aby zbraň měla k přepravě nejméně 18 až 19 koní.
I přes tuto zjevnou nevýhodu se vlastnosti kanonu zdály být velmi impozantní, protože dostřel s klasickým pevným projektilem vážícím až 13,5 kg dosahoval při náměru 25 stupňů a při prachové náplni 1,5 kg až 6700 yardů, tedy více jak 6000 metrů. S použitím granátu o hmotnosti 13 kg bylo možné při náměru 15 stupňů dosáhnout dostřelu 4800 yardů, tedy 4320 metrů. Velkou nevýhodou vedle značné hmotnosti bylo, že při každém výstřelu kanon výrazně nadskočil a lafeta s kanonem díky zpětnému rázu odjela ze svého postavení až 2 metry dozadu. To znamenalo, že kanon musel být při každém dalším výstřelu znovu pečlivě zaměřován. Kolik vyrobil Parrott těchto kanonů, není přesně známo, ale jeden z prvních vyrobených byl použit v červenci roku 1861 v první bitvě u Bull Runu, kde byl i se značnou zásobou střeliva ukořistěn konfederací. Ta se pokusila o jeho výrobu a v červenci roku 1862 v Tredegarských železárnách nechala vyrobit další, který byl společně s ukořistěným nasazen v jedné baterii v prosinci roku 1862 u Fredericksburgu. Zde však oba kanony prokázaly svou malou účinnost, kdy první praskl po 39 výstřelech, zatímco druhý praskl krátce po něm po 54. výstřelu. Stalo se to dokonce v době, kdy opodál stojící generál Robert E. Lee společně s dalšími generály pozoroval jejich účinek palby proti postupujícím federálním silám. Tehdy měl velké štěstí, protože ho žádná ze střepin hlavně nezasáhla. Pro konfederační síly tak nasazení skončilo, ale na straně Unie byly 30-liberní kanóny dál používány. Většinou se tak dělo v obléhacích kampaních, jako například v roce 1862 při obléhání pevnosti Fort Macon nebo později v letech 1864 u Petersburgu. V roce 1862 federální armáda objednala 108 Parrottů pro obléhání a 38 k ochraně pobřeží, ale vzhledem k tomu, že šlo i o jiné ráže, nedá se přesně určit, kolik jich Parrott nakonec vyrobil. Byl znám i jeden kus s výrobním číslem 338, takže je otázkou, kolik jich bylo za celou válku vůbec vyrobeno. Jeho nasazení bylo ale téměř vždy ovlivněno přírodními podmínkami. Dalším typem, který patří do trojlístku nejvíce vyráběných a nasazovaných kanonů občanské války, byl třípalcový Ordnance Rifle model 1861. Inovátor Samuel J. Reeves a vynálezce John Griffin, který byl zároveň majitelem závodu Phoenix Iron Company ve Phoenixville v Pensylvánii, vyvinul již roku 1850 systém výroby děl, který se ukázal být po řadě úprav vysoce účinným. Jeho dělníci vzali pásy z kujného železa, které byly asi 19 mm široké a silné 114,3 mm a obalili jimi pevné železné jádro nebo tyč a poté na ně přiložili tenčí pláty železa. Pak bylo jádro odstraněno a do zadní části hlavně zasunuta ucpávka, která nejenže zpevnila zadní část děla, ale také vytvořila další vrstvu. Následně byla masa železa zahřáta na vysokou teplotu a tlakem opracována a válcována tak, dokud nevznikla pevná homogenní masa. Poté byla hlaveň vyvrtána na koncový průměr 3 palců, tedy 76,2 mm. Její drážky byly poměrně čisté a přesné a hmotnost hlavně nakonec dosáhla 369 kg, i když první zkušební modely byly lehčí. Koncová cena jedné hlavně se pohybovala kolem $330. Následné testy, které proběhly v roce 1856, byly také důležité a prokázaly velkou spolehlivost zbraně. Zbraň se chovala stabilně při 500 výstřelech a teprve se zvyšujícími se dávkami prachové náplně, které dosáhly až 3 kg, zbraň po 10. výstřelu praskla. Výsledky testovacích střeleb byly na tehdejší dobu impozantní, kdy pevný projektil o hmotnosti 9,5 libry, tedy 4,3 kg, při 5stupňovém náměru a prachové náplni půl kilogramu dosáhl při počáteční úsťové rychlosti 370 metrů za vteřinu dostřelu 1830 yardů, tedy 1670 metrů. S 9liberním šrapnelem bylo při náměru 10 stupňů dosaženo dostřelu až 2788 yardů, tedy 2509 metrů a při náměru 20 stupňů dokonce 3972 yardů, tedy 3574 metrů.
Vedle těchto parametrů a velmi slibné přesnosti byla zbraň považována za velmi bezpečnou. Za celou dobu války bylo údajně zaznamenáno pouze jedno selhání. Pro kanon se používala klasická lafeta pro 6liberní kanony o hmotnosti 408 kg, ale zdálo se, že větší zpětný ráz kanonu lafetu poškozuje. Časem však byl tento nedostatek tolerován pro další přednosti, ke kterým také patřilo širší zastoupení střeliva. Třípalcové kanony totiž mohly využít i střelivo jiných výrobců, včetně Hotchkisse nebo Schenkla, ale Parotovo jen v případě nouze. Kartáčové střelivo bylo naproti tomu méně účinné. První objednávka na 200 kusů s drážkovou hlavní a 100 kusů s hladkou hlavní přišla do slévárny Phoenix Iron Works 25. června roku 1861, ale záhy 26. července byla změněna na 300 kusů drážkových. Výroba běžela plynulým a stále se zvyšujícím tempem až do konce války, kdy nakonec dala neuvěřitelných 1100 kusů. Každý kus byl značen na ústí hlavně monogramem inspektora, sériovým číslem a hmotností, iniciálami firmy a také datem výroby. Avšak ne všechny kanony z této masové produkce byly v bojích opravdu nasazeny. Podle vojenských záznamů bylo posledních 165 kusů z výroby homologováno až v letech 1866 a 1867, takže reálný počet, který mohl být do bojů nasazen, se pohybuje kolem 850 kusů. Zbytek díky pomalé byrokracii nebo jednoduše přebytku zbraní na bojišti nasazen nebyl. Mohu uvést i jiný příklad, kdy kanony s výrobními čísly 233 a 247 zasáhly poprvé do bojů až v létě roku 1863 u Gettysburgu. Z toho opět plyne skutečnost, že zařazování kanonů z výroby na frontu bylo velmi pomalé. O třípalcové Ordnance Rifle měla zájem pochopitelně i konfederace. Některé získala nákupem ještě před válkou nebo později z kořistí, ale jejich hlavním producentem se nakonec museli stát opět Tredegarské železárny, které zahájily výrobu přibližně na jaře roku 1861 a do 17. srpna stejného roku dodali 48 kusů. Později do jara roku 1862 přidali dalších 13 kusů, ale poté byla jejich výroba pravděpodobně ukončena ve prospěch jiných zbraní. Kanony z Tredegarské železárny však měly špatnou pověst a údajně v několika případech nevydržely bojovou zátěž a popraskaly. Dalším výrobcem se stala soukromá slévárna Brothers and Company v Rome, Georgii, která zahájila produkci rovněž v roce 1861, ale po dodání 18 kusů ji do října roku 1862 také ukončila. Z konfederačních výrobců se výrobou zabýval také Quimby and Robinson v Memphisu ve státě Tennessee, ale ten byl schopen dodat jen asi 4 kusy. Do výroby se pokoušel zapojit ještě A.B. Reading and Brothers ve Pittsburghu, který při jeho výrobě experimentoval s bronzem, ale ani on nakonec nebyl schopen zahájit početnější výrobu a není jisté, kolik děl nakonec vyrobil. Celková výroba v konfederaci tak nepřesáhla 84 kusů, která se s 11 federálními nemohla rovnat. K některým vyrobeným kusům se váží i zajímavé příběhy. Například kanon s výrobním číslem 1 sloužil v baterii L. Gilberta H. Reynoldse z první newyorské lehké artilerie, který bojoval v baterii až do bitvy u Gettysburgu, kdy byl ukořistěn jednotkami konfederace. Nicméně v květnu roku 1864 po bitvě u Spotsylvánie byl opět federálními silami získán zpět a zařazen zpátky do služby. Po celou dobu války tedy sloužil oběma stranám a evidentně prokázal svou mimořádnou odolnost. Stejnou efektivitu prokázal i kanon s výrobním číslem 100, který sloužil v baterii B Samuela Eldera první federální artilerie, a to po celou dobu války, kdy svůj poslední výstřel vypálil v bitvě u Appomattox Courthouse 9. dubna roku 1865. O tom, že tyto kanóny byly velmi přesné, může podat i dochovaný konfederační záznam z bojů o Atlantu z roku 1864, kdy jedna z konfederačních obsluh zaujala obranné postavení se střílnou, která měla měřit na šířku sotva 1 stopu. Během federálního ostřelování prošly tímto otvorem 3 střely z třípalcového federálního kanónu, které konfederační kanon zcela vyřadily.
Třípalcové kanony Ordnance Rifle byly natolik populární, že ještě roku 1903 bylo z federálních zásob vyčleněno 200 kusů, které byly používány k nejrůznějším slavnostním ceremoniím. O 100 let později, tedy v roce 2004, bylo na území Spojených států ve vojenských parcích a muzeích stále ještě evidováno na 350 kusů, což platí patrně dodnes. Milí diváci, tímto vám děkuji za pozornost či případnou podporu, které si velmi vážím. V příštím druhém díle se budete moci těšit na popis houfnic, horského dělostřelectva a speciálních kanónů, včetně systému organizace polního dělostřelectva obou bojujících stran.